Zdravíme tě v 19. dní Mixi Akademie a víš co? Na zítřejší recept opět umíš úplně všechno. Jsi už jenom kousíček od vytvoření stabilních ranních návyků a jde ti to skvěle. Pokud máš jakoukoliv otázku nebo ti něco není jasné nebo naopak chceš poslat svou zpětnou vazbu, směle do toho. Na konci stránky každého dne, jak už dávno víš, je formulář pro dotazy a připomínky. Pokud ho zatím nevyužíváš, tak teď to určitě udělej. Máš už za sebou skoro 3 týdny a stává se z tebe pomalu, ale jistě pokročilý a to je velký úspěch, jen tak dál. Na ráno ti čeká velice oblíbená jahodová příchuť, které se nemohly konkrétně naší nejmenší zákaznici nabažit. Děti v jídle opravdu nelžou. Jednoduše buď jim něco chutná nebo nechutná. Málo kdy je něco mezi tím a hlavně to na nich poznáš hned. Proto si zítřejší snídaní opět vychutnej na maximum a my se na tebe těšíme v dalším dni, kde tě čeká doslova omlazující recept. Uvidíme se tam a zatím přejeme dobrou chuť.